jsme v Késenu a odpoledne má foukat asi 3 metrový severní vítr, což se nezdá jako moc, ale v těch horách mi to přijde, že už to je celkem hodně. Navíc je k tomu potřeba připočíst údolku, která vlastně ze severní strany Alp typicky těma údolíma teče na jih a bude to podle mě už odpoledne dost ze severu silný, že proti tomu bude těžký se tlačit. Jesenu tak se startuje na severní stranu a sluníčko ráno je samozřejmě někde na jeho východě, takže ty stoupáky většinou před kupcem něco je, už i jako před 11, řekněme, tak už tam něco je a je dobrý vždycky před kopcem asi trochu se zvednout, ale nechodí tam žádný bomby a ty jsou obvykle na té jižní straně, takže já se celkem brzo vydávám na tu jižní stranu, kde teda se trochu s obtížma, ale nakonec zvednu a přeskakuju vlastně směrem na ten jeho východ, kudy se lítá ta klasická trasa a chceme tam letět i dneska. Z Kesenu tak se často lítá vlastně na jihovýchod směrem do Celamze, pak tím údolím, který vede podél Celamze, jak daleko si člověk troufne a potom zpátky na sever do Késenu. A nechce se to poslední rameno letět vlastně proti tomu nejsilnějšímu větru, takže vymýšlím takovou celkem netradiční tráť, kde vlastně to na jih otočíme velmi záhy, potom poletíme kousek na západ, na sever v nejlepší část dne, doufejme, a potom vlastně po tom prvním hřebeni zpátky na východ. Takže to je plán asi 150 kilometrů, což si říkám, že pokud poletíme efektivně, tak by mohlo jít. Letím dneska s Víťou a se Sébou. Séba teda má trochu jiný plán a s náma nepoletí, ale vlastně s Víťou letíme prakticky celou tu trasu velmi blízko sebe. Z začátku na mě trochu čeká, protože jsem měl problém trochu se zvednout na začátku, tak na mě musel trochu čekat. Pak jsme ještě rozmýšleli, jestli ten plán záletu nepřehodnotíme, jestli to není chyba se tam vydávat vlastně po té původní trase, kterou jsme naplánovali, což má tady na tom místě někam doprava. Ale vidíme tam letět jedno křídlo, tak si troufnem za něj a tady vlastně jsme měli na výběr, jestli letět na ty menší Brdky vpravo a nebo k té větší hoře vlevo. Mně přišla lepší ta větší hora vlevo, i byl u ní mrak, ale zase bylo potřeba se dostat zase až na tu nasvícenou stranu, to znamená na tu druhou stranu, než jsme my. Což já teda dělám tak, že si vždycky vyhlídnu nějaký bod a na něj se snažím mířit. A často to vypadá tak, že to k tomu bodu nevyjde, protože to křídlo samozřejmě na tom přeskoku klesá, ale potom mám vyzkoušený celkem spolehlivě, že jakmile se člověk přiblíží blízko k tomu terénu, tak tam už to málo kdy nějak brutálně klesá, takže vlastně potom blízko toho terénu, tak je možný ten terén skoro kopírovat a to místo, který vypadá většinu toho přeskoku, jakože se k němu člověk nemůže dostat, tak nakonec se k němu vyškrábne. Ono, pokud člověk míří níž, tak i níž skončí většinou, jo? Takže proto já se snažím vždycky mířit co nejvejš a spoléhám na to, že se ten závěr toho překluzu, takže má lepší ten klouzák, takže tam nepropadnu tolik. Tam to teda funguje dobře, to se nám s Vítěou povedlo tam dotočit základnu a pokračujeme dál, kdy teda k těm menším Brdkům tak se dostáváme, ale až dál, jo, zase až na té jižní straně, kde už zase se teď udělá mrák, takže tam celkem tušíme, že by to mohlo fungovat. A tam se teda bohužel tolik nezvedneme, tak jenom asi do 2200, když předtím už jsme se dostávali do nějakých 2-3, takže to je trochu horší. A zrovna je to opravdu takový hodně dlouhý přeskok k nevýraznému kopci celkem. Vidím tam tak nějaký mráček, ale není moc výrazný a je mi jasný, že tam přiletíme nízko. Tlačím se zase na tu nasvícenou stranu, to znamená
tady z toho kopce doleva, kde teda z začátku trochu se zvedneme, nějakých 100 metrů nazvedáme, ale tady se celkem už začíná projevovat ten severní vítr a jsme tady v závětří, takže je prostě tady trocha závětrná termika, ale ta má ty tendence být hodně neklidná, hodně turbulentní, takže z toho stoupáku, v kterém jsme, tak vypadáváme a Vítě teda pak tam odsaď mě vytáhne, za což mu děkuju na tu nafukovanou stranu, kde se teda dost potrápíme. Jo? Tam to má výhodu tu, že ten severní vítr tady asi zase podpořený trochu tím údolím, tak nás u toho svahu celkem drží, ale většinou tady na ten vítr se zvedá jenom tak do úrovně terénu, jo? A vejš už ne, jo? Takže pokud ten terén je nízko, tak vejš už málo kdy prostě z té nenasvícené strany vlastně by přišel nějaký stoupák a ten vítr neustále tam odtrhuje nějaký maličký bublinky, ale ty se nespojí do nějakého většího stoupáku. Takže v takové situaci já dělám to, že se snažím jako vždycky se dostat k tomu, kde ten terén je vyšší, jo? Takže vyzvedat se do výšky toho terénu a poskočit někam dál, kde pořád ještě to je nafukovaný a kde ten terén je vejš. A to se nám teda s Víťou oběma daří celkem dlouho, tam brousíme prostě takový svah, kde to skoro neklesá, ale prostě nahoru se zvedáme jako půl metru po půl metříku, jo? Takže to je opravdu hodně pomalu. Nicméně, když se dostaneme směrem už k vrcholu, tak tam už pak je stoupák. Já tady zase, tady mi přijde, že to funguje tak, že pokud je ta jižní strana nasvícená, severní nafukovaná, tak ty stoupáky chodí z jižní strany, ale natahují si vzduch i z té severní. A mám pocit, že to funguje na té severní straně potom tak, jako kdyby nahoře, prostě jako kdyby kolem té hory byl ubrus a nahoře ho někdo vzal a vytáhnul ho nahoru. Takže tam, pokud je člověk na nasvícené straně, tak ty stoupáky často se odtrhou dál od toho kopce, ale pokud je člověk na té nafukovaný, nenasvícený, tak tam mi přijde, že to zvedá právě jenom těsně u terénu a je potřeba se toho terénu držet. Tam málo kdy ten stoupák prostě se utrhne níž, protože tam on vlastně jde z druhé strany, takže jenom ten stoupák, jak jde nahoru z druhé strany, tak si vytahuje vzduch i z té severní strany. A potom teda pokračujeme po té naplánované trase víceméně, to znamená vlastně už první otočák máme za sebou velmi brzo a letíme směrem na jihozápad, kde teda je to hodně pomalý. Jo? Prostě v těch horách tak rychle se dá lítat podél nějakých hřebenů, kde není potřeba moc točit a kolem těch hřebenů se dá prostě lítat průměrkou 35 klidně, ale my tady máme tak, že prostě musíme vytočit, až co to jde, udělat nějaký velký přeskok, tam se vyzbírat prostě ze spoda a takhle pořád dokola. Jo? Takže je to hodně pomalý, a ta průměrka je hodně špatná, i s tím vlastně jsme se museli zvedat tam na tom místě, kam jsme přiletěli opravdu hodně nízko a jde to pomalu. Chtěl bych upozornit ještě na jednu věc, která s lítáním moc nesouvisí, ale ze vzduchu je opravdu dobře vidět, a to je sice pyl ze stromů jehličnatých. A tady na tom timelapsu je krásně vidět, jak z těch stromů prostě se vypouští velký kvanta pylu, a který pak letějí krajinou, a ten pak zůstává nám na autech, takže jestli já potřeba jezdit do myčky. A tady na těch záběrech to je krásně vidět, jaký obrovský množství se ho zvedá, že chvílema to vypadá skoro jako kdyby ten les hořel, ale je to jenom ten pyl. Den se zlepšuje, začínají chodit hezký stoupáky, je to i dobře celkem označkovaný, že jsou dobrý mraky, takže člověk ví, kam má letět. Když přeskočíme Kitzbühel, tak letíme k takovému výraznějšímu vrcholu, nad kterým je celkem slušný mrak a je nám celkem jasný, že tam bude stoupák. Vítě mě na chvilku předletí a já vidím, jak opravdu vletí do opravdu silného stoupáku, vykopne ho to nahoru. Vole.
za chvíli z toho zase vypadne, začne se mu prostě kroutit křídlo a já už pak jenom vidím, jak krčí nohy a s pudem sebezáchovy, tak z toho odlítá pryč. Já ten pud sebezáchovy asi tak velký nemám, takže já ten stoupák vytočím. Na chvilku se rozdělíme, ale naštěstí ne na dlouho, protože já sice tady jsem se porval tady s tím stoupákem, ale byl asi jenom dvojkovej. Vítě doletěl kus dál a našel tam čtyřku a velmi rychle i tu zajížďku vlastně, co se udělal, tak díky tomu silnému stoupáku tak rychle dohnal. Takže pokračujeme zase spolu a výborně si pomáháme. Jo? Je to fakt paráda takhle letět s někým dohromady, protože člověk třeba točí nějakou jedničku a ten jeho kámoš tak kousek vedle prostě se zvedá rychlejc a takhle ty piloti si výborně pomůžou a bez nějakého rizika toho, že z toho člověk vypadne, tak se dá prostě postupovat mnohem efektivněji. I mám tu zkušenost, že někdy točíme třeba 150 metrů od sebe a to pak často je tak, že nejsilnější to je mezi náma. Já jsem si toho všiml už v minulosti, že prostě vidím, já se někde zvedám a kousek někde dál se zvedá někdo další a často to je tak, že prostě není to jádro ani u mě, ani u něj, ale je prostě někde mezi náma, takže když se k sobě přiblížíme, tak často prostě ty nejlepší podmínky tak jsou mezi náma. Takže těch víc lidí si určitě pomůže. Přilítáme k oblasti, která je vlastně pod sněhem a jsou tam i nějaký ledový jezera a přijde mi, že ten den se dobře rozchodil, celkem rychle a spolehlivě nacházíme stoupáky, takže šlapu plný speed. Já většinou šlapu tak 2/3, kde mám vyzkoušený, že to Zeno ještě tolik se nezrušuje klouzák a přidá se hodně rychlosti. Jo? A pak na plný speed, tak mi přijde, že se přidá trocha rychlosti, ale už za cenu většího podání. Takže já většinou na ten plný speed lítám jenom, když jsem v nějakým silným klesáku, ale tady ho šlapu vlastně i na normálním přeskoku. A nakonec toho teda lituju, protože sice ušetřím pár možná minut tím, že ten přeskok udělám rychlejc, ale přiletím o to níž a pak se musím prostě pomalejc zvedat z menší výšky, takže moc se mi to nevyplatilo, myslím, ten play speed, takže dál letím zase jenom na ty 2/3 a Vítě hádám taky, jemu to letí trošku líp, protože má větší to křídlo a tak se stejným klouzákem prostě letí rychlejc, ale postupujeme prostě pořád spolu. Dostáváme se ke kritickému místu celé té trasy, což teda ještě dopředu nevíme, ale čas máme my podle mě celkem dobrý, jsme na druhém otočňáku, zhruba by to měla být tak půlka trasy, jsou 3 hodiny, takže letíme nějaký 4 hodiny a ještě 4 hodiny možná by se mohlo dát letět, ale to ještě netušíme, co nás čeká, protože se dostáváme do místa, kde vlastně se spojuje několik jevů dohromady. Za prvý to je základní severní vítr, za druhý to je jižní nasvícený svah a za třetí to je údolka, která tady vlastně fouká ze západu. Vítě letí tady kousek přede mnou a je teda taky o dost vejš, protože já jsem ještě šel na záchod, takže jsem se o to víc propad, protože jsem nemohl šlapat speed a měl jsem větší odpor, takže jsem se víc propadal. A rozhoduje se stejně, jako bych se rozhodl já, to sice letět na tu jižní nasvícenou stranu, ale jakmile tam doletíme a ještě s tou nižší vejškou, tak mi jasný, že jsme prostě na špatné straně kopce, že letím prostě kousek vedle nasvíceného svahu a jdu prostě 2,5, 3 dolů a je mi jasný, že jsme si vybrali špatnou stranu kopce. Při pohledu zpětně mi je teď jasný, že jsme měli ten trojúhelník naplánovaný trochu zkrátit a otočit to vlastně ještě tady před tím kritickým místem. To znamená, než jsme zapadli tady do toho údolí, který vlastně bylo v závětří, tak jsme měli to uhnout vlastně už doprava a vzít tam horama směrem na sever. Takže tady to byl v podstatě
téměř konec tady toho našeho pokusu, protože Vítě prostě viděl, že jsme na špatné straně kopce, ten vzduch se mu tam vůbec nelíbil a zase asi s větším podem sebezáchovy, než mám já, tak se rozhodl dobrovolně přistát. Já teda jsem s tím jako bojoval, ale postupoval jsem úplně šíleně pomalu. Jo. Prostě bylo mi jasný, že tady z toho údolí se jen tak nevyhrabu. Bylo to tak, že chvíli jsem tam prostě točil nějakou turbulentní jedničku 10 minut a pak za 2 minuty jsem prostě v trojkovém klesáku spadnul zase tam, kde jsem byl, jenom třeba o kilometr vepředu. Takže postupoval jsem neskutečně pomalu tady tím údolím. Bylo mi jasný, že prostě musím se dostat vlastně doprava, abych to mohl otočit na ten sever, ani nebylo kam jinam letět. Zvažoval jsem, že přeskočím vlastně na tu druhou stranu toho údolí, která teda zase byla nafukovaná a kde jsem tušil, že bych asi se zvednul, ale zvednul bych se podle mě až někde nad tím hlavním hřebenem a pak bych musel skákat nějakých 7 kilometrů zase tou údolí zpátky a podle mě bych se dostal do stejné výšky, jako jsem už byl teď. Takže jsem se tady tím prokousal, bylo to teda nechutný a už mi bylo jasný, že vlastně ten čas hodně postupuje, že ten prostě trojúhelník původně naplánovaný, tak vůbec nemáme šanci stihnout. Takže jsem si dal směr cíl zpátky na Késen a tam jsem se nějak snažil dohrabat, bylo to tady z toho místa asi 55 kilometrů a pak jsem, protože jsem neletěl přímo na Késen, tam byly vysoké hory, takže já jsem to musel hodně oblítávat. Ale pak asi za hodinu a půl, tak jsem to měl do cíle 45 kilometrů, takže Vítě, myslím, po silnici, tak i kdyby šel pěšky, tak v podstatě to postupuje úplně stejnou rychlostí. Jo. Takže tady mi bylo jasné, že ten původní plán prostě nemá šanci a jakmile jsme se dostali, nebo jakmile jsem se dostal aspoň z té závětrné strany, tak už ten vzduch nebyl tak strašně nepříjemný, ale ten silný vítr tam ten vítr tam byl vlastně ještě silnější, jo, protože jsem vlastně letěl přímo na sever, odkud foukalo a přímo proti té údolce, která prostě valila na ten hlavní hřeben, který je na jihu. Takže tady postupoval jsem strašně pomalu. Když jsem točil stoupák, tak tracklock vypadal jako, to mám rád při záfuku, to znamená, co otočká, to prostě nějakých 100-200 metrů zpátky, ale samozřejmě takhle se postupuje hrozně pomalu. Když jsem se prokousal k nějakému takovému žebru, který bylo nafukovaný tady tím silným větrem, tak jsem se tam celkem i zvednul, dokonce tak, že jsem musel kalkulovat s prostorem, který je u Innsbrucku, vlastně nejdřív 2900 metrů, potom dokonce jenom 2600 metrů. Takže jsem trochu musel myslet i na to. A nakonec tu vejšku, když jsem se pod ten prostor dostal, tak už jsem tam zdaleka takovou neměl, takže to nebylo tak strašný, ale ten prostor mě neomezil, ale byla to taková další věc, prostě s kterou by bylo potřeba kalkulovat, pokud bychom letěli podle té původní trasy. Pak mi bylo jasné, že už je konec úplnej, protože tím údolím prostě šíleně dunělo, spojil se tam vlastně ten základní vítr s tou údolkou, ten vzduch prostě v tom údolí neměl vůbec žádný překážky, takže tím údolím se to hrnulo jako řeka a bylo strašně těžké v tom najít nějaký stoupáky. Jo. Občas to Vario, já jsem se držel blízko svahu a to Vario občas píplo, ale věděl jsem, párkrát jsem to i zkusil otočit, ale prostě jakmile jsem to otočil, tak jenom jsem se 10 metrů propad a nebylo to k ničemu. Jo. Takže v takovéhle situaci já letím podél toho svahu většinou na 2/3 speedu, kde to pípne trochu, tak ho na chvíli možná vypustím, ale vím, že ani v podstatě nemá smysl to začít nějak točit. Pokud by se zase člověk nedostal prostě k nějakému k nějaký nafukovaný stráni, jo, kde prostě ta údolka by se do toho opřela, ale pokud letí člověk jenom vlastně podél toho, co ten vítr ofukuje, tak podle mě není šance takhle nízkou se v tom zvednout. Takže tady už jsem věděl, že je konec a jenom jsem prostě tak ze zvyku postupoval dál po trati, snažil jsem se doletět do nějaké vesnice, kam jsem teda nedoletěl,
ale když jsem dobalil, tak jsem zjistil, že na nádraží to je 5 minut autem a že ten vlak jede za 4 minuty, tak jsem začal stopovat a ku podivu se ho stihnul, protože velmi rychle mi zastavili nějaký pízáci a hodili mě na nádraží, vlak měl pár minut zpoždění, takže jakmile jsme přijeli na nádraží, tak tak jsem jenom rychle naskočil do vlaku a stihnul jsem ho. Potom jsme se ještě potkali s Víťou a poslední část té cesty, tak jsme jeli autobusem spolu a řekli jsme si všechny dojmy, zjistili, co jsme udělali špatně a co příště uděláme jinak. Jo. Ten den dala se letět vlastně i ta klasická trasa. Jeden borec na Enzu s ponorkou, tak vlastně uletěl skoro 200 km faj po té klasické trase, prostě hodně to natáhnul, ale nějaký ještě další křídlo, co tam letělo, tak pak zpátky na tom třetím ramenu, tak nějaký foton to byl, tak se proti tomu větru neprosadil. Takže asi bylo lepší dneska letět tu původní trasu. Tady ten plán teda mi nevyšel, já prostě v těch Alpách tolik se nevyznám a zkušenější pilot tak by asi už na papíře poznal, že to bylo odsouzený k nezdaru, ale říkám, podle mě tolik nechybělo. Podle mě, kdyby jsme tam nezalítli do toho údolí směrem na Cela-en-Ciller, kde vlastně Vítě pak skončil a já už jsem tam začal končit, tak a otočili jsme to o 5 kilometrů dřív, tak možná jsme mohli letět dál a třeba to i vrátit. Takže určitě velká zkušenost, nebylo to moc příjemný proti tomu větru, ale kde jsem vlastně letěl proti nejsilnějšímu větru, tak to bylo aspoň v otevřeném údolí, takže nebyly tam nějaký velký skály, o kterých mě to mohlo hodit, takže z tohohle pohledu ještě dobrý.